Tak teď, den druhý. Jdeme k jezírku. Mí neusměj se, jak seš po ránu. Krása. Mín ráno říkal, že jsme šli spát až v 9 hodin. Tady auto, viď? S náma spali na hotelu tady ty lidi. Bééé. Ty vole, kam zíci? A bečej. Bečej. Ovečka, beránek, no. Vyvávalo. A jdeme dolů. No, to víš, jo, kupte si hlavně golfa, zmrdi. Je ráno, no. Ano. Zauberwald, hele. No, tam jdeme. Fakt? A pak, přes, pak až na Hinterze. Víš, co to je Zauberwald? Wald bude... Les? Les, no. A Zauber... Zázraků les, jako strašidelný les. Právě, jak jsi mi tenkrát půjčoval, Vládine, to... To PSPčko. Jo. Tak v tom byl ta hra, ten Medieval, a tam byl Zauberwald jako jedna to jeden level, a to jsem nemohl otočit, ty vole. Jsem to hrál v němčině, no. Zauberwald. Ty jsi asi nefotil teď mě, viď? Nevadí. Jo, jo, ty tam máš tu 25 vlastně. Ale jo, pomaličku, jo, hele. Co? Ty střípky informací, už to. Já už jsem to vychytal na ten krk. Ty to potřeba tolik nekoužu, jako ty včera. To je zajímavé. Ty vole, on jde na sjezdovku. V Jarmilách. Krytej krk, hele. A jo. Ty tam už tu čárku spíhalo. Akorát je blbý, když to takhle bude. Nervy mi za to. To právě on chtěl naznačit ten onzí. Jsem to chtěl natočit. Mě zbije. Šáhnu na obličej. Ne. Šáhnu tě na obličej. Tak já to teď zatím vypnu, protože oni teď po... Mít. Mít a... To ale ty krávy, vole, udělá to. Tak, a, z toho a teď chvilku přestanu točit, protože počítám, že kluci si tak hodinu budou tady zemědělský stroj fotit.